třetím místě s trestnýma 4 bodama, časem 4:24. To bylo čistý.
Dobrý, puste mě, jedu. Prý si ještě nejedu. Jde tam u závěr.
Pěkně! Nebo jedna. Vidíš, jak máte světla vepředu i? Jak trvá rozsvícený. Pěkně! Pěkně! Pěkně, škoda. Škoda, dá. No, takhle, tak, cibulka. Lanka. Kouře to! Jednou! Na třetím místě s trestníma 4 bodama, časem 4:24, Marek Vašíček. Na druhém místě taky 4 trestné body. 4 trestné body a časem 4:05 Radek Hán.
A na prvním místě taky 4 trestné body s časem 3:31 Kamil Vašíček. Gratulujeme. Ráda, ještě jednou potlesk pro všechny. Tak něco řekni, Honzí. Já to nevím. Řekni čau, strejdobery. Čau, středopery. Tak. It's not a game, it's a rich thing.